Strana 17, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte rovnice a proveďte zkoušky správnosti. Dívám se na první rovnici x minus 600 rovná se 900. Já si ji nejdříve trošku znázorním. Tak, x to je nějaký celek, od kterého když odečtu 600, tak mi zůstane 900. Aha. Tak, když chci vypočítat ten celek, x rovná se, rovná se vždy sepisovat pod sebe, tak ty dvě části 900 plus 600 dám dohromady sečtu x se rovná 1500. Zkouška správnosti. Dosadím do původní rovnice 1500. 500 minus 600 rovná se 900. 1500 minus 600 minus 500 minus 100, ano, rovná se 900, rovná se 900. Výsledek máme správně, takže x se rovná 1500. Ještě jedna ukázka. Tak a teďka bez názornění. k minus 930 rovná se 1100, k rovná se 1100 plus 930 K rovná se. Uh, to jsou 2030. 2030 a zkusíme zkoušku, zda jsme počítali dobře. 2030 minus 930 rovná se. 1100 a opravdu spočítám. Tady je 30 minus 30, takže to se nám to, takže že mi zůstává jenom 2000 minus 900 a to je 1100 se rovná. 1100 levá a pravá strana se rovnají, počítal jsem dobře. No a další dvě rovnice čekají na vás. No a vy jste si přerušili video, vzali jste si papír, tušku a ty dvě rovnice jste vypočítali a tady jsou řešení. Já se ještě podívám takhle a takhle. Ano, takže Y se rovná 625, M se rovná 3236. No a kdo se chce ještě zdokonalit ve výpočtu tohoto typu rovnice, tady jsou další čtyři, takže opět si přerušte video, vypočítejte a za chvíli ukážu řešení. Kontrolujeme. S rovná se 11 451, Z rovná se 1212, T rovná se 6330, U rovná se 888. Takže jste se zase zdokonalili ve výpočtu rovnic.